Hledáte vlastní bydlení, které lze využít několika způsoby a třeba ho i propojit s podnikáním? Mám pro vás jedinečnou možnost koupit dvou nemovitostí v jednom, které právě tohle nabízí. A to vše v tradiční vinařské obci Vrbice. Jedná se o nemovitost v podobě dvou rodinných domů, propojenou společným dvorem. Pojďme se na to podívat pěkně z výšky. První dům s číslem popisným 20 stojí na zastavěné ploše a nádvoří číslo 228/1 o výměře 309 metrů čtverečních. Druhý dům s číslem popisným 40 je postaven na zastavěné ploše a nádvoří číslo 228/2 o výměře 183 metrů čtverečních. Celková výměra parcel pro obě nemovitosti je tak 492 metrů čtverečních. Přední dům má samostatný vchod, disponuje obývacím pokojem, ložnicí, dětským pokojem, koupelnou a prosvětlenou kuchyní, prakticky propojenou s jídelnou. Do druhého domu se nedostaneme jinak než společným průjezdem z ulice. Chce to sice trochu práce, ale může zde vzniknout pěkné jedna KK. Jeho využití už nechám na vás. Ať to bude vícegenerační bydlení, dlouhodobý pronájem bytové jednotky nebo víkendové ubytování turistů cestujících za dobrým vínem. Vrbice toho totiž nabízí mnoho. Pyšní se třeba naprostým unikátem. Ve svahu kopce Stráž najdete nevšední soustavu sklípků hned v několika patrech. Každé z nich nese jiné jméno, ale jinak jsou objekty vzhledově sjednocené a kamenné vstupy připomínají gotický lomený oblouk. Nadšenci hobitích domečků tak nemusí jezdit na Nový Zéland. Tady jsou velmi podobné a k tomu ukrývají výborná místní vína. Ochutnat tady můžete od růdu vlašský Riesling, Neuburg nebo třeba Tramín, tož i Frodo by si pochutnal. Ale zpátky k realitě. Na vrcholu kopce dohlíží na zdařilé dílo vinných sklepů kostel svatého Jilí, dominanta krajiny. Jsou odtud překrásné výhledy. Okolí nabízí celou řadu dalších pozoruhodných míst, které stojí za to navštívit. Vydat se můžete do Kobylí na jedinečnou vinařskou rozhlednu, do sklípků v Čejkovicích nebo do Bořetic, do sklepní kolonie pod Kraví horou. Pro více informací a domluvení prohlídky volejte, pište, mailujte. Chalupníková Kateřina, Rembax Deluxe, Brno.